lidi, vítejte u druhého dílu spušování Edgara na run tier 40 a dáme si to asi v knockoutech. Takže jdeme na to. A pokud byste chtěli víc takovýchhle videí, tak dávejte like a odběr. Doufám, že tady tohle vyhrajeme, protože to by mělo být lehký. Se na něho bojím skočit. A můžu skočit. Jo, tak jsem na něho skočil omylem, protože jsem dal automatickou ultinu. Jo, omlouvám se za ty špatný zvuky, jo. Umři jeden mrtvej a druhý. Dáváme gadget. Dávám boom. To jsem umřel. Jdem na to. To dáme. Yes. Druhá hra. To podle mě prohrajem, ale dobře. Squeak je fakt otravný, takže se musím dávat bacha. Já bych chtěl asi nejvíc Squeaka jako brawlera, kterýho bych chtěl. No, nechal jsem se takhle blbě zabít, no. No, jsou tam prostě nájeťáci, nedá se nic dělat. Je, teď jsem avkoval a jsem v háji. To 2 na 2, jako mohli bychom to dát, ale nevím. Bum. Skoro mrtvej, pojď. Ten je mrtvej 1v1. Ty vogo, co to je? To mohl být. Mohl dát aj. Já tě hledám tady do všech oken a říkám, on šel asi. Takže jdeme dál. Dáme ultinu, tak mrtvej. Dead. A výhra. Tady dám gadgetu. A malem jsem na ní umřel. Ne jako na gadgetu, ale na to, že jsem si ji dal a použil jako ultinu, víte. Jak jsem to myslel, ne? Jsem nechtěl. Já nebudu dávat prostě automatiky. Potřeboval jsem hypercharge, ultinu, ulti úplně na nic. Do prdele. Pardon. To jsem nemyslel takhle, jo? Neberte to špatně.
ty vole. Jdou všichni do prdele. Jako pardon, jakože mluv, prostě jo. A toto není možný, co tady se děje, vole. Jestli je u vás nějaký rodič a dívá se na to video taky, nebo jestli to uslyšíte z prostý slova, tak já se fakt jako omlouvám, ale jako já vím, že bych neměl mluvit prostě a to nejde prostě a mě to ujíždí furt. Bacha! Jsme to prohráli, jo? Jako -5, no. Teď když vyhrajem nebo prohrajem, to je úplně jedno. Jo a ještě jednou se omlouvám za to šustění, jo. Yes, je tam viník. A jako moc jsme se neposunuli, trochu mě to mrzí. Jo, ale už jsem otevřel i Legendary Stardrop. Padl mi z toho tady ten skin. Za mě docela dobrý. Jinak na Jackie mám tady tenhle. Na Karla mám tady tenhle. Ten vypadl z toho mega boxu, toho ultra. Na Stewa nemám nic, na Edgara mám teda tenhle. Jinak žádný nemám, jo. Docela mě to mrzí. Ale taky nedá se nic dělat. A na B taky nemám žádný. A na Shellynu mám tady tenhle PSG skin. Na Broka tady tenhle Brock skin. A to je pro dnešní video asi všechno. A zatím čau.